Člověk si položí hodně otázek ohledně toho, proč by měl šetřit. A musím říct, že mě v celku mrzí, že jsem si podobné otázky nepokládala dřív. Případně, že jsem neměla někoho, kdo by mi poradil v mém životě, jakým způsobem vůbec se k penězům stavět, jak si nějaké částky odkládat, jak vůbec plánovat nějakou budoucnost. Já jsem prostě nikoho takového neměla. Ano, měla jsem finančního poradce, ale tam to úplně nezafungovalo. Jaké jsou mé důvody? Já jich mám několik. To asi úplně nejzásadnější, co řeším. Já strašně ráda cestuju a musím říct, že nejen já, ale i můj partner, i náš syn, všichni rádi cestujeme, rádi poznáváme nová místa a proto je pro mě strašně důležitý, abych byla schopná se ušetřit na dovolenou. A nemyslím tím jenom jednu dovolenou za rok. Moje představa je být alespoň na 2 dovolených za rok. Takových těch větších, takových těch, kam chceme. Dalším důvodem, proč vlastně šetříme, je to, že nechci v některých měsících, kdy přijdou takový ty pravidelný větší výdaje, jako různý pojištění, opravy auta, jako různý jiný větší výdaje, které prostě přijdou. A já o nich vím, nebo tuším, že by mohly přijít, tak prostě na ně chci být připravená. Tady budete mít někde v popiscích videa informaci o tom, jakým způsobem na to jdeme prakticky. Jakým způsobem vlastně ty částky napočítáváme, aby jsme věděli, kolik dávat měsíčně stranou. Stejně tak si vlastně dávám stranou, respektive investuji kvůli tomu, že chci mít pohodovou penzi, chci mít pohodový důchod a chci si prostě dělat v podstatě to samé, co si dělám dneska. Nechci se nějak extrémně omezovat a ano, stále mám plán na to, že do penze odejdu nejdéle v 55. K tomu směřuju úplně všechno. No a takovým tím skoro každodenním, nemůžu říct, že každodenním, ale relativně častým potěšením, který si chci prostě dopřávat, je to, že chci si zajít se svými přáteli, případně se svým partnerem, někam posedět, někam si to prostě užít, popovídat si a užít si tu společnou chvíli. Samozřejmě mluvím tady o šetření a vypadá to, že vlastně teď říkám úplně něco opačného, ale já si myslím, že člověk by měl ve svém životě vědět, co je pro něj to důležitý. Musím říct, že teď se mě zrovna jedna kamarádka zeptala, jestli nákup oblečení je zbytný nebo nezbytný výdaj. A já jsem jí prostě odpověděla přesně tak, jak to cítím. Je to na každém zvlášť. Každý člověk si musí vlastně říct, co je pro něj v tom životě důležitý. Jestli je to o tom mít každou sezónu nový šatník, no tak do toho běžte. Jestli je to fakt pro vás důležitý, tak si na to ten rok šetřete, nebo ten půl rok šetřete a prostě pak ty peníze za to utraťte, jestli je to pro vás to, co vás v tom životě motivuje a co je pro vás důležitý. Pro mě ne, já mám prostě trošku jiný takový potěšení. Já prostě ráda se dám s přáteli a povídám si s nimi. A ideálně buď někde na nějaký večeři nebo prostě na kávě. Ale nemůže vám nikdo říct, že nákup oblečení je zbytečný. Pokud se vám stane, že z něčeho vyrostete nebo se vám to roztrhá, tak to prostě koupit musíte tak jako tak. Ale ten zbytek, ten nad rámec je prostě jenom a jenom na vás. Je to o tom, co vy cítíte, že je pro vás to správný. Vy se musíte ve svém životě cítit komfortně. No a jakým způsobem to vlastně děláme? Krom toho, že teda sledujeme naše příjmy a výdaje, víme, za co utrácíme, víme, kde jsou takový ty zbytečnosti v tom našem životě, víme, kde nám to ulítává, tak si prostě zaměřujeme na to, aby jsme právě takový ty fakt zbytečnosti, nemyslím takový ty potěšující zbytečnosti, ale zbytečnosti omezili. Ty se snažíme omezovat, co to jde. A právě si to strkáme na tu hromádku, kde nám to dělá dobře. Stejně tak, každý měsíc my si dáváme nějakou spočítanou poměrnou část právě na ty velký výdaje. My si to dáváme stranou tak, aby jsme prostě v každou chvíli toho daného roku na ty velký výdaje byli připraveni. To děláme prostě každoměsíčně. Snažíme se předjít té chvíli, kdyby jsme prostě byli překvapení z toho, že v tuhle chvíli musíme zaplatit, dejme tomu 20 000 a my je nikde nemáme. Nebo musíme vzít z té hromádky, kterou šetříme, dejme tomu na dovolenou, na kterou jsme se fakt těšili. Jako celá rodina investujeme já, investuje partner a investujeme i za našeho syna, respektive pro našeho syna. Myslím si, že je to tak v pořádku. Člověk, který chce nějakým způsobem trošinku posílit tu hodnotu těch svých peněz, případně zabránit té inflaci, která v tuhle chvíli je extrémně vysoká a i kdyby měla být jenom těch 2 až 2,5%, o který se ČNB snaží a ke kterým cíluje, tak stejně pojďme tu inflaci pokořit. Proč nám má inflace krást peníze, když existují nástroje, který
dokážou inflaci pokořit v pohodě a my je můžeme v pohodě využívat. Dneska jsou ty nástroje dostupný široké veřejnosti. Máme nějaký finanční plán. Ten finanční plán v tuhle chvíli není úplně dokonalý, potřebujeme ho nějakým způsobem doladit, ale máme nějakou představu toho, co vlastně chceme, kam směřujeme, co si snažíme od toho života odníst, co nás má v tom životě těšit. A protože ten plán máme, tak ho taky následujeme, protože nedává smysl si udělat plán a vlastně jít úplně někam jako jinudy do háje, to nedává fakt smysl. Takže se jim řídíme a nějakým způsobem ho následujeme. Vlastně oba dva s partnerem se maximálně snažíme o to, aby jsme byli schopni zvyšovat své příjmy. On tím, že jako programátor si může naštěstí celkem říkat o nějakou částku, ale prostě nebojí se víc z té své komfortní zóny, dojít si v té práci a říct, hele, teď to trošinku skřípe, buď se domluvíme, nebo hold budu muset jít o dům dál. A je fakt, že ne vždycky je to úplně příjemný, protože může mít super kamarády v té práci, může mít super kolegy, může dělat na projektech, který mu vyhovují, ale pokud mu ta práce není schopná zajistit dostatečný příjem, no tak hold musí jít o dům dál, což se v tuhle chvíli stalo. On se přesně dostal do této situace a skutečně ji tímhle způsobem vyřešil. Stejně tak já se maximálně snažím o to, aby jsem do naší společné pokladny přinesla další příjmy. Je to tím, že podnikám, je to tím, že v podstatě dennodenně vycházím ze své komfortní zóny. Musela jsem vůbec pochopit svět finančního poradenství, což není úplně tak jednoduchý, jak si spousta lidí myslí. Ta oblast je hodně široká, ale mně to nestačí. Já jsem chtěla o sobě dát světu vědět i jiným způsobem, než jenom, že jsem finanční poradkyně. A rozhodla jsem se, že teda půjdu se svou kůží na trh a rozhodla jsem se, že budu natáčet i videa. V tuhle chvíli relativně nedávno jsem začala působit na YouTube a vlastně na týdenní bázi vydávám videa, která se týkají především financí, základů financí, jakým způsobem člověk může šetřit, jakým způsobem může kontrolovat své příjmy a výdaje, jakým způsobem se může k těm výdajům stavět, tak aby byl v pohodě, řeším tam rozpočty a tak dále. O tom to je, o tom, že vlastně dennodenně bouráme nějakým způsobem komfortní zónu, tak aby jsme mohli něčeho dosáhnout, protože pokud prostě furt budeme sedět na tom zadku, na tom jednom místě a budeme si říkat, no ono to nějak přijde, ono může něco přijít. Otázka je, co a jestli je to to, co vlastně chceme, anebo jestli přijde to, o co my se vlastně snažíme a o co usilujeme. Budu ráda, když mi do komentářů dáte vědět, o co se snažíte vy, kam vy vlastně v tom životě směřujete, co je pro vás ten hnací motor. Budu ráda za lajky, budu ráda za sdílení. Mějte se krásně.